Holky, koště! Ježíště Maria! Co máma? Děvčonka, Ježíš. Celá máma. Taky to by zamísty, vole, nebys byl co k čemu. Volá mi konka, jak čas podělat, jak se nemohl aspoň zamísty, vole. Takže nás dolního sedla se připravit Jindřichov. Já stejně, Martin. Vole, co chceš ještě víc zamístit? Hodí tam do ty vany! Hodí tam do ty vany! Bublinky. No půjde dneska, já dělám ty těti, kdyby měl systému záda.
Hello, prosím, vyhodit mašinu. Dobrý. Pojď, tak, pěkně. Rukou prdeli, dělej. Dělej. Ho! Jo! Dobrý. Dělej! Zkoušíte do vás. Budeš mít možnalý lůko. Jsi dobrá, dobrý. Čemu se to v ní kroutí? Kolek blázen. Ramča! To je jedno. Dobrý. Děvčatům doplníme vodu, aby se tolik nemuseli ohýbat. Já jsem děti. Viděli jsme krásné výkony u mobilní družstev. Nejlepší profi. No tak neháže, aspoň. A jako poslední přijdou na hru ženy Hládky Radnicou a Konratic. Začneme vyhodnocováním požárního útoku disciplíny žen, kde se na prvním místě v požárním útoku umístilo družstvo z Dolního Sedla. Tak přejdeme k hodnocení štafety 4x30 metrů kategorie ženy, kde se na prvním místě umístilo družstvo z Dolního Sedla. Se líbat nebudem, viď? Peťa chce pusu, Peťa nešlo poštěte někoho jinýho. 4x30 metrů kategorie muži se na prvním místě umístilo družstvo z Dolního Sedla. Jsem rád, že ta sikirka u nás zůstává, se mi líbí. Tak přejdeme na kategorii čberovky, kde se v kategorii ženy na prvním místě umístilo družstvo z Dolního Sedla. Báku, viděl jsi to? Po Báku, to bylo z lásky. No, pak nám tady zbývá ještě první místo v kategorii ženy, kde se celkově umístilo na prvním místě družstvo z Dolního Sedla.
Mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl ideál. Takže na prvním místě v kategorii mužů a vítěz sportovního poháru jezdit se smíchem, už pozdolního sedla. bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. K ohni, srdcem pušící záblesk světel, prudce svítících nebezpečí číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. S Bohem stará kecko, byl si naše všecko. Když si s námi k ohňům jezdil, lesy hasíval